Snídaně SSSR. Je prémiový. S klukama jsme se dohodli. Sehnali nám tuhle superkáru. Mitsubishi IO. Někdy taky se to jmenuje Pinin a ještě myslím TR4. Je to nejlepší overland kára, co můžeme mít. Už cestou z Kutaisi bylo zajímavé pozorovat místní specifika. Auta bez nárazníků, všude přítomný dobytek, prostě takový závan starých časů. Ty vole, boží. Sovětský monument. To je super. Jde o památník přátelství národů SSSR. Tenhle most vede na velmi zajímavé místo. K rozestavěné vodní elektrárně Chadony. Naplánovaná byla v roce 1978 a začala se stavět v roce 1984. Výstavba byla v roce 1989 po kolapsu SSSR přerušena. V roce 2013 mělo být pokračováno ve výstavbě. Jenže protesty a vysoce nestabilní, na sesuvy bohatá a celkově seismicky riziková krajina pokračování projektu prostě zastavila. Takže tu zůstala soustava tunelů, betonových útvarů jako memento SSSR. Vnitřní prostory jsou o dost větší, než jsem čekal. Došla baterka, sakra. Tak cesta Kutaisi Metsuja. Šílený. Hrozně dlouhý. Připadám si jako zombie. Po zhruba 200 kilometrech konečně změna. Jsme nahoře nad údolím. No a my si musíme vystačit tady s naším Mitsubishi IO. Ale ukážu vám, co je tady vidět. Hory, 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 hory. Konečně jsme dojeli do Mestie. Město trochu zklamání, plné hotelů, turistických ubytoven, prostě něco jako špindl. Nicméně po chvíli hledání se nám povedlo najít bydlení v soukromí. Já si nejde tramvaj. No, je tady. Takový zapuchlý, vole. A v kterém chceš postavit? Tuhle s vlekama nebo bez vleku? Jím to jedno. Tak já si vemu tu s vlekama. Ráno jsme zjistili, že když turisti ještě spí, tak je Mestia vlastně celkem hezké město. Ale nebylo na co čekat. Vydali jsme se na severní stranu Mestie podívat se na ledovec Chalady. Výšlap začal překonáním vysuté lávky u nově vybudované vodní elektrárny. V začátku jsme stoupali lesem, potom podél potoka a časem bylo potřeba překonávat i velká kamenná pole. Tak tohle je opravdový Kavkaz. V dálce, to hnědé, to je ledovec. Po chvíli cesta zcela zmizela a šli jsme kamenným polem z všudy přítomných sesuvů. Jde do ledovce a nechceme jít dolů k tomu, ale hrozně padají kameny. Po návratu k autu, které stálo u vodní elektrárny, jsme se vydali zpět údolím do Mestie. No, v Mestii jsme se konečně vydali směrem k hlavnímu cíli naší cesty, k vesnici Užguly.
Jde o vesnici zapsanou v UNESCO jako kulturní dědictví. Cesta už měla být celkem zajímavá a vhodná pro 4x4. No nebylo to tak. Stačilo by běžné auto, alespoň pro prvních 35 km. Cestou jsme narazili na přístupnou obrannou věž Svanecké oblasti. Prohlídka byla jasnou volbou. Uvnitř věže vlastně nic zvláštního není. Prostě několik pater, použitelných třeba i jako sklad. Ale vyškrábat se nahoru a nahoře se rozhlídnout po okolí, jo, to je zábava pro nás, pro turisty. Tak jdeme dál. Zhruba 7 km před Užguly cesta přitvrdila. Probíhá zde výstavba silnice a do roku 2022 už by měla být hotova. No a pro nás to začalo být konečně trochu zajímavé. Bláto, kamení, sesuvy, srázy, herboly. Prostě Svanety je, jak má být. Tohle je ono, cíl naší cesty, Užguly. Vítejte v Užguly. Užguly leží v horní části Svanetie. Je to nejvýše trvalé obydlené osídlení v Evropě. Nachází se ve výšce 2200 metrů nad mořem, zasazené v malebném údolí pod horou Škara. Po prohlídce vesnice Užguly jsme se vydali najít nějaké ubytování, nějaké ochotné rodiny přímo doma. No a povedlo se. Pokračování v dalším díle.